Zdravím vás všechny, dámy a pánové, vítám vás u tohohle speciálního Fight Club, nebo já nevím, jak to nazvat, videa. Zkrátka, 6.5., to znamená tuhle sobotu od 15 do 17 hodin v Křelově, přesná adresa je zde dole. A jak to tedy bude vypadat? V 15 hodin, logicky, se tedy tak nějak začne, budou tam zřejmě dva nebo tři předzápasy. A jako hlavní zápas budu mít tedy já. Nebude to nakonec s Peťou Strupkem, ale bude to s Jiřím Polesem. S Peťou Strupkem to bude třeba někdy příště, to je Petin, Fetamin, Glutamin, Petin, Glutamin. To je klučina, vy jste popravdě nejvíc psali, buď abych si dal zápas, fight s ním, nebo s Michalem Indrou, s Drzým Čertem, že ano, což ale třeba bude někdy příště, není problém. Každopádně situace tady tyhle věci, nebo Bůh si to zřejmě žádal, aby to dopadlo tak, jak to dopadlo. Nebudu nějak víc prozrazovat, říkat co a jak, ale zkrátka poprvé, teda teďka, budu zápasit s Jiřím Polesem. Což je tedy ten pardál, co jste mohli vidět, to předešlý video, jak jsem s Peťou Srubkem spároval, jak tam přiběhl a začal dělat pičoviny. Hele, víte co, úplně prostě na rovinu. Ať tady tohle celé je jakkoliv to na vás působí, tak si uvědomte jednu věc, že ten zápas, když už půjdem, bude to 3x3 minuty, box, tak prostě nebude to žádný, ty vole, pozor na nehet, vole, pozor, abych, vole, si, vole, nerozjebal make-up. Prostě půjdeme do sebe, dáme si pořádně do držky a o tom to je. Upřímně, když jsem viděl jako ty komentáře po tady tímhle videem, jo, kde mě Jiří Sundal, Tak samozřejmě automaticky každý hnedka viděl, jak to, tenhle zápas skončí, ty vole, jo. Každý je strašný odborník a podobně. Na rovinu ano, Jiří prostě nehledě na to, že byl voják, což si myslím, že je nepodstatný, ale ano, zápasil, fajtoval a má prostě obrovský zkušenosti, má hodně nějakých fighterských pičovin za sebou, OK, já ne, já jsem prostě besně, on má obrovský zkušenosti a hodně toho nabouchal, Jirka, OK. Já vlastně jsem boxoval jednu dobu tak nějak for fun, což je vlastně všechno. Dělal jsem 2 roky vyhazovače, kde ale spíš nešlo o nějaký mlácení, tam jde spíš o to někoho drapnout, spacifikovat, vyhodit ven, nazdar. Ale na druhou stranu z toho, jak vidím, jak to všetci píšete, ty vole, tak mě přijde, že tam v tu sobotu přijdu, zazvoní gong a já umřu v tu chvíli, ty vole. Podle mě ani ten gong ještě nestačí dozvonit a já už budu mít zlomenou páteř, jo. Hele, hlavně třeba pro hejtry a pro šťárali. Vyšlo to tak, že mám jít do zápasu prostě s Jirkou a já neřeknu, hele, tady tenhle, to je fighter, vole, s tím do zápasu nepůjdu. To bych byl, ty vole, sračka, já si nebudu vybírat, ano, půjdu zápasit s Peťou Strupkem, ten v životě tak nějak nezápasil, ty vole, jo, tak s tím půjdu, abych si mohl, vole, nadhonit ego, vole. Prostě mrdat, hele, Jiřín, OK, je to fighter, vole, a i kdybych fakt dostal do tlamy a bylo to tak jednoznačný, ty vole, šel jsem do toho. A to je to, co kurva já budu vždycky dělat. Bylo to samé, jak když nebudu jmenovat jedinec, který prostě má zápasy, fajtuje a podobně, mi napsal, Carlos, tak pojď do zápasu se mnou, tak jsem mu napsal, OK, kámo, tak jestli chceš prostě, tak si dáme do držky, i když je to fighter, zápasy profesionálně, je mi jasný, vole, že u toho, kdyby zazvonil gong, tak během pár chvíl, vole, jsem na zemi, OK, tak či onak, ale půjdu prostě do jakýhokoliv zápasu, když se s někým jakkoliv domluvím. V prvé řadě vypadá to, že tahle akce jako bude povedená, má opravdu přijít hodně lidí. Vy všetci ještě, kdo nevíte nebo jste nerozhodní, jestli přijít nebo nepřijít, tak přijďte. Bude tam opravdu asi spousta lidí a všetci jste zváni. A vypadá to, že tahle akce jako bude opravdu asi trošku větší, než jsem zamýšlel. A zřejmě bude mít i velkou sledovanost, to znamená, že ano, určitě v tom budeme pokračovat. Jo? Ale vždycky to bude vypadat tak, že já se s někým domluvím. A tak nějak prostě to bude, jo. Není to o tím, že mi teďka napíše, ono už mi pár lidí psalo, Carlos, můžu si dát příští zápas s tebou, jo, prostě to já si beru, s kým půjdu. To ale neznamená, že si budu vybírat jenom nějaký sráče. Pak bych byl sráče já sám, ty vole, kdybych si vybíral jenom borce, co jsou, vole, buď o, no tak každej, téměř každý je asi váhově lehčí jak já, ale abych si vybíral jenom borce, kteří v životě nezápasili. Proto jdu teďka do zápasu s Jiřínem, a i kdyby to fakt dopadlo tak, jak si většina z vás myslí, že během chvilky dostanu do tlamy, že ani ty 3 kola po 3 minutách, že to stejně ani, vole, takhle nedopadne, protože mě sundá v prvním kole. Tak kurva, tak ať, vole. Tak ať, aspoň si můžu říct, že ty vole nejsem sračka, která si vybírá jenom srágory. Co ale tedy nutno podotknout,
Jak říkám, pevně věřím, že ta akce bude povedená, takže jistě budou i další akce. Uvidím, jak často to budu dělat. Já si myslím, že rozumně je tak jednou za měsíc, kde zkrátka vždycky budou nějaký předzápasy a potom z těch samotných zápasy. Tentokrát tam budou nějaký předzápasy klučení přímo nějací dva, jeden nebo dva zápasy, uvidíme prostě kolik borců přímo tam z toho oddílu, to znamená přímo v Křelově, co tam jsou nějací frajeři, co fajtou, mohli jste vlastně vidět v prvním videu, když jsem přijel do Křelova se podívat, tak asi nějací řízci tam budou, což bude asi dobře koukatelný, protože to byli frajeři, kteří fakt jako umíjou. Takže takový tam budou jeden nebo dva předzápasy a potom tam bude předzápas od nás, kluci, což bude právě Peťa Strupek, Petin Glutamin, který měl původně jít fajtovat se mnou a bude zápasit s Honzou Orálkem, což je taky můj kamarád, který občas chodí do fitka, taky má nějaké zkušenosti, už předtím tak nějak něco zkoušel a ten bude tedy zápasit s Peťou Srubkem, což bude jak kdyby taky náš prostě předzápas, jo? Takže jistě se můžete těšit nejenom na mě a na Jiřího, jak já umřu, ale i na velice zajímavé zápasy, které budou předtím. A uvidíte právě i Petina Glutamina, Peťu Strupka, jak říkám, s tím Honzou Orálkem, jo? A příště, s kým budu zápasit já, opravdu je to jen o tým, koho já si vyberu. Zcela na rovinu a zcela teďka fakt jako bez jakýchkoliv příkras a podobných pičovin, tahle akce je moje. A tuhle akci jsem vymyslel já. Samozřejmě tahle akci je spousta, ale to já si budu říkat co a jak, ovšem vždycky vyjdu vstříc vám. Jo? Není to o tým, že si řeknu, hele, příště takhle, vždycky vyjdu co nejvíce vstříce vám. A pokud se přihlásí, nebo prostě chtěla být příště do toho zápasu třeba nějaká zajímavá osoba, já jistě nebudu proti. I když by to měl být nějaký fighter a mělo by to být prostě jednostranně, že opět dostanu do tlamy lidí, já nejsem ořezávátko a já se rány nebojím, což ale jistě už teďka v sobotu uvidíte. A víte co, o tom jde. Je spoustu, a teď apeluji na borci, co mi píšou pod videa, když ono jich je jenom pár, přímo fakt takových těch hejtrů nebo trolů, co jenom umíjou psat hrdinský nápisy, hrdinský keci. Mimochodem, některým z nich, některým z vás už jsem napsal, tak jo, frajere, když seš na mě takhle agresivní, píšeš mi, jaký jsem čurák a kokot, tak proč se ty vole nedomluvíš a nepůjdeš se mnou do toho zápasu, jakýkoliv někdy příště. Ty vole, ať už je to jakýkoliv trouba, tak všetci byli hrdinové a když jsem řekl OK, tak se domluvíme, kdy a jak, tak to už nikdo neodepsal. Všetci, nebo ne všetci, pozor, křivdím, ale 90% vole z vás, co hejtujete na internetu, jste jenom sráči. Buď jste vole kidi, malí děcka, pak vás to omlouvá, anebo jste zakomplexovaní vole troubové, kteří umíte jenom přes internet psat vole urážky, zesměšňovat. Přes internet dokážete být hrdinové, ale něco dokázat potom někde naživo. To už skutek utek, co obuzující, takovýhle lidi opravdu ty vole miluju. Naštěstí jich jenom opravdu má, opravdu pár, jenom malý procento a vždycky to bude. Takový ubožáci se vždycky najdou. Jo? Ale to netřeba řešit, každopádně nebojte se mi, kdokoliv, kdo by se mnou chtěl zápasit, tak prostě napsat a opravdu se budeme moci domluvit. Jo? Na rovinu ale říkám, kulturistika, cvičení a fitness pro mě bylo je a bude na prvním místě. A popravdu lehce, teďka koketuji, když to asi semka přímo nepatří, říkal jsem, že chci jít na soutěž a prostě na soutěž budu chtít jít a půjdu na soutěž, ale ta moje jediná zamínka byla, že prostě potřebuji trenéra, chci trenéra, obzvlášť na tu poslední fázi, bla, bla, bla. A prostě napadlo mě, hele, že bych oslovil Ondru Pírka. Ten se mnou už párkrát cvičil, viděli jste jeho videa, ten kluk je, myslím, že plus minus stejně starý jako já, ale má samozřejmě více zkušeností. Já jsem soutěžil jednou jedinkrát v životě, on soutěžil mnohokrát, jo, navíc byl například i na Eagles, v Česku patří mezi ty nejlepší ve své věkové kategorii prostě a podobně. A přemýšlím, že bych možná oslovil Ondru Pírka a že by mě on připravil na soutěž a příští rok bych šel na prkna. Chci jít na soutěž, ale prostě moje opravdu podmínka je, aby mě někdo prostě cvičil. Chci mít prostě trenéra, obzvlášť na tu poslední fázi, protože já sám to jakž takž odhadnu a já sám se dokážu připravit na focení na takové věci. Ale pokud opět budu chtít jít na prkna, tak chci, aby na mě dohlídl opravdu nějaký pořádný pardál, pořádný řízek. A pak na ty prkna půjdu. A půjdu určitě. To ovšem neznamená, že si prostě občas nezasparinguju a prostě ne, ty vole, nedám si nějaký zápasy. Jo. Ono, box, pokud to budu tady tyhle akce mít jednou za měsíc, tak to je úplně v pohodě. Vás to bude bavit, mě to taky baví. To, že opravdu asi teda dostanu do držky a budu vždycky jak zbytej pes, hele lidi, mě to nevadí. Tohle mě jakkoliv v kulturistice nebude omezovat. Samozřejmě, pokud budu boxovat, zlomím si ruku, no tak to je v piči, že ano.
Pokud ty vole půjdu boxovat, budu mít monokla, i kdyby se mi ty vole zlomil nos, čurákoviny, který vás prakticky vůbec neomezují jako v odvětví kulturistiky a fitness, jo. Proto i ten box budu rád, prostě rád dělat ultimátní zápasy a podobně, tam opravdu jako hrozijou zranění. A to procento je tam obrovský, ale v boxu vám ze 70% hrozí, možná i ty procenta nebudu jako říkat, ale prostě co, šrámy, modřiny, tlama, OK, natekla, možná ten zhromený rypák, takovýhle pičoviny, to vás neomezí v kulturistice. I tam se může stát, blbě se trefíte, ruka v piči, jedno s druhým, OK, ale všude je něco, víte co. Jsou kulturisti, vrcholoví kulturisti, kteří si ty vole natrhli, já nevím, jestli to byla koza nebo ruka, stalo se tady jednomu Čechovi, já nevím, jestli to byl lonc, nebo já nevím, kdo to byl, ale když stěhoval nebo něco. Hovno, když mu přišly suplementy, já se omlouvám, jestli to byl nebo nebyl on, nejsem si jistý, přišly mu suplementy krabice, zvedl ty dvě krabice a něco si natrhl ty vole, jo. A takovejhle vrcholových kulturistů je spoustu, jeden borec, opět si nejsem jistý, proto nebudu jmenovat, kulturista spadl z koně, vole, byl v piči, myslím, že je to ten Texas Sun, nejsem si jistý, jo, ale rozumíte, vždycky se něco může stát, tohle až tak moc neovlivníte. Ale poněvadž vidím, jakou to má obrovskou, zkrátka, jak je to sledovaný, ten fight, kolik lidí mi píše, kdy ten zápas bude, jestli budou další zápasy, že zrovna teďka nemůžou, jestli to bude i v jiném městě, někde blíž jako k Čechám, někde blíž k Praze. Pokud opravdu tohle bude mít úspěch, tak to budu samozřejmě dělat dál. Pokud to nějaký úspěch mít nebude, tak to i tak budu dělat, jenom nějak podle sebe, ale pokud to opravdu bude obrovský, no tak já vám vyjdu vstříc. Vždycky je to jenom o vás a o vaší prostě zpětné vazbě. Vždycky je to tady o tým. Tak jo lidi, to je asi všechno, co jsem chtěl říci. Vy se v následujícím dní, zřejmě zítra, ve čtvrtek, 4.5. budete moci těšit na nějaké vyjádření mě a přímo Jiřího Polese před tím zápasem, kdy prostě jasný, dáme si do tlamy, OK, prostě já umřu, vypadá to tak, ty vole, že to bude jednoznačný zápas, ale mě to nevadí. Jestli teda umřu, tak mi to asi vadit bude, ale pokud neumřu a přežiju to ve zdraví, jenom třeba se zlomenou páteří, tak je to stále přijatelný, že ano. Tak jo lidi, to je asi všechno, co jsem chtěl říct. Vy určitě mi napište po toto video nějaký komentáře, vaše poznatky, napište, kdo všechno přijde a nepřijde, co by mohlo být příště za fight a tak dále a tak dále. A jak jsem tedy říkal, zítra uvidíte ještě nějaký promo, nějaký rozhovor se mnou a s Jiřím před zápasem. Mějte se a opět brzy na viděnou. Čau, čau.